Dobrý den, pane režisére, děkujeme vám, že jste přijal pozvání a přišel k nám dneska do studia na natáčení talk show. Dobrý den, taky děkuji za pozvání a zdravím vaše divačky a diváky ve Větnamu i v České republice. První otázka. Můžete nám prozradit tady divákům, proč jste si rozhodl, proč jste se rozhodl vybrat zrovna téma život Větnamců v České republice pro natáčení svůj film? Ten dokumentární film krom toho, že vypráví příběhy skutečných lidí, tak jeho druhou velkou výhodou je, že on je určitým uchováváním historie. Každá stará fotografie, každá stará nahrávka, každý starý příběh vypráví o nějaké konkrétní osobě, která měla nějaký život, nějaké emoce, nějaké prožívání. A uh, Mým cílem je i prostřednictvím toho filmu do historii té větnamské menšiny, která je opravdu dlouhá, je už od 50. let, zachovat pro ty budoucí generace, aby někdo třeba za dalších 50, 100 let, až se podívá na zpátek, aby měl ty materiály a mohl říct, takhle to všechno začalo, takhle to všechno bylo. Můžete nám tedy prozradit, v jakém fázi je aktuálně film Uh, jestli už je dokončený nebo je stále na začátku, že sbíráte podklady k tomu filmu. Uh, film uh, je ve fázi vývoje, to znamená, že mým úkolem je napsat scénář. A k tomu napsání toho scénáře sbírám různé typy materiálů. První typ materiálů jsou prostý příběhy. To znamená, že se setkám se spoustou větamek a větamců všech věkových struktur a tam se jich na to, jakým způsobem si jim žilo nebo žije v Čechách, respektive v Československu. Uh, druhý typ materiálu, který scháním, uh, jsou archivní, větnamský soukromí fotografie a videonahrávky. Uh, a třetí typ materiálu, který už mám, Sebraný, získaný, tak to jsou materiály, které o větnamské menšině vznikly tady v Československu, respektive v České republice. Pomáhá vám někdo e, se sbíráním materiálu, nebo jste na to sám. E... Musím říct, že mám radost z toho, že z větnamské komunity uh, se mi podařilo získat podporu různých organizací, jednotlivců, uh, jelikož já sám třeba nehovořím větnamsky. To znamená, že uh, je tam určitá jazyková bariéra a samozřejmě tam i nějaká kulturní bariéra. A uh, i díky tomu se mi daří uh, zejména získávat uh, jednak ty pamětníky a pamětnice, s kterými můžu hovořit, a jednak i ty soukromí archivy. Můžete tady uh, prozradit divákům, jak představujete po dokončení filmu, jak film bude vysílán, uh, je, máme možnost ten film sledovat? Uh, tady třeba uh, jako skupina, jako vědnámců, tady žijící v České republice, uh, jak, jaký má, jaké mají možnosti? Ano, takého, jestli... uh, film uh, bude celovečerní a je učen uh, především pro uh, festivalový publikum. To znamená, že ten první život toho filmu bude po festivalech. Po takzvaně uměleckých festivalech, který se specializují nejen na dokumentární filmy, ale obecně na kinematografii. Ten film by měl vzniknout v českém i ve větnamském znění. Uvažujeme o tom, jestli v případě, že bylo, byl zájem ten film distribuovat v jiném teritoriu. Například vím, že USA je taky velká větnamská minorita. V případě, že by byl zájem ten film distribuovat i v jiných státech, tak by se dala udělat i jazyková verze do jiných jazyků, než je čeština a větnamština. Je možné již nyní prozradit, kolik postav bude, budou vlastně ve filmu? Hlavní postava je větnamka, který je kolem 25 až 30 let, která se chce zdokonalit ve větnamštině. Ona větnamsky nějakým způsobem hovoří, ale ne dokonale. A její hlavní motivací je, že by si ráda pohovořila se svojí babičkou, která byla právě s těmi chrástavskými dětmi a vrátila se do Větnamu a umí jenom pár slov česky. A díky tomu, že ta hlavní protagonistka neumí dobře větnamsky, tak je tam vlastně jazyková bariéra. Aby hrozně chtěla znát životy své babičky, ale musí k tomu používat jako překladatel třeba svých rodiče a prarodiče a není to příjemný. A proto nastoupí tady v SAPě e, kurz větnamštiny, a během toho kurzu té větnamštiny začne pátrat po své rodinné historii a objevuje to, jakým způsobem její rodina uh, se dostala do Československa a čím vším si tady prošli. To znamená, že vedle tuhle hlavní protagonistky a té babičky tam budou pak uh, další postavy jejich tatínka, a uh, její maminky a pak nějakých dalších rodinných uh, přátel, případně uh, kamarádů a kamarádek té hlavní protagonistky. Zdravím vás uh, tady z Pražské sapy do Větnamu. A rád bych vás poprosil o pomoc. Uh, jak jste slyšeli, připravu film o dějinách větnamské menšiny v Československu. A pokud třeba vy nebo vaši kamarádi či rodinní příslušníci příbuzní uh, byli, v Československu nebo v České republice a máte nějaké staré archivní fotografie nebo videonahrávky, nebo jenom zajímavé příběhy, které si v rodině vyprávíte o tom, jaké to tady bylo, co se tady zažili, jak se tady žili, pracovali, studovali. Tak budu moc rád, pokud uh, budete kontaktovat uh, tady televizní společnost uh, s těmi a pošlete ty fotografie, videonahrávky anbo příběhy, a oni se pak ke mně dostanou a já moc rád zapracu do toho filmu a věřím, že i díky tomu ten váš život zůstane takhle zachován na filmovém pásku pro další generace. Děkuji vám. Děkuji moc za pozvání a za vaši pomoc.